Vinšuju vám neobyčejně úžasný podvečer, večer, noc, ráno, odpoledne, dopoledne. Poledne, hele, vyberte si kdykoliv se prostě na to koukáte, tak si prostě vyberte ten vhodný začátek pozdravu. Jsem moc rád, že se díváte na další recap a na další takový malinký souhrn o další čtyřce soutěžících, na který se v dnešním díle společně podíváme. Jdeme na to. Dalším potvrzeným chlapem, který se bude rvát o titul Survivor roku 2023, je Josef Kůrka. 31-letý model, vítěz ankety Muž roku 2016, dokonce získali titul Sympaťák roku 2016. A navíc na to se ještě umístil v TOP 16 v soutěži krásy všech mužů planety Mr. International. Pepa pochází ze Slaného, v době, kdy vyhrál Muže roku, tak pracoval jako vězeňský dozorce. Pane Bože, prosím, zavřete mě za všechny moje hříchy. Později se stal majitelem hudebního klubu a fitka a pracoval a možná teda ještě pracuje jako fitness trenér. Super, už asi další. Myslím, že z 897. v řadě v letošní sérii, který pracuje jako fitness trenér. Svoje štěstí zkoušel Pepa ve čtvrtý řadě Masterchefa, taky si zaboxoval a zabojoval v Clash of the Stars 2. No a mimochodem, už jednou se hlásil a to do Robinsonova ostrova 2. Ono to jako předtím jako nebyl Survivor, ale jako by byl to Survivor, i když to Survivor nebyl a jmenoval se to Robinsonův ostrov, to jenom tak, aby se tomu rozuměli. Soutěž stejná, jméno jiný. Same, same, but different. Tam se tehdy hlásil se svojí přítelkyní, určitě si ji pamatujete, ta snad dostala, Nikol Greplavskou, to je Niky, čauky, rád tě zase vidím po tak dlouhé době. Díky bohu, že jsi byla v jiném kmeni. No, hlásili se tam původně jako pár do Robinsonova ostrova 2. Jenže oni už prý, podle toho, co říkala Niky, spolu už jako nebyli, ale protože by je vzali jako pár do Robinsonova ostrova 2, tak vlastně spolu teda jako byli, že jo, líbilo se to produkci, protože divácky by to bylo určitě zábavný. Třeba kdyby je postavili proti sobě, anebo kdyby je dali do jednoho kmene a museli se navzájem vylifrovat ven. No, pak teda spolu zase jako nebyli, protože toho Pepu jako nevzali, tu Niky vzali, no prostě je to takový jako složitý. Spíš si myslím, že to bylo takový jako malinko nahraný, aby spolu jako byli a dostali se tam. Tak, to je jejich věc, viď, co nám je do toho. Vlastně vůbec nic, ale třeba Pepa v nějakým rozhovoru kápne božskou, jak to vlastně tehdy bylo, nebo nebylo. A nebo třeba, když se zastaví nějaký sympatický rozhovor, tak ho na tohle téma klidně rád vyspovídám. Jinak Pepa má rád alkohol, miluje pivo, údajně cvičí několik hodin denně, takže není problém to celý vycvičit a vypotit. I Pepa se řadí k těm obyvatelům ostrova, který má na sobě nějaký to tetování, mají na sobě docela dost. A co se tak matně vzpomínám z castingu Robinsonova ostrova 2, tak má jako fakt pěkný zadek. Tak by mě zajímalo, jestli se za ty léta nějak změnil, že k lepšímu, k horšímu. Počkáme se na to, až bude Pepa pobíhat po sauně v plavkách. Jako další si představíme 35-letou modelku, herečku a moderátorku Karolínu Krézlovou, která se narodila na západě Čech, a to konkrétně v Aši, pak studovala v Chebu, no a pak utekla studovat herectví a moderování. Mohli jste ji vidět v českém zpracování muzikálu Mamma Mia, pak taky v německém filmu Vydrž. Byla to německá komedie a je to... Abschlussfahrt! Nevím, co to znamená. A nebo jste ji mohli sledovat v seriálu První republika. Samozřejmě, že těch filmů a seriálů, ve kterých Karolina hrála, je mnohem víc. Když byste někdo chtěl vidět úplně konkrétní detailní seznam společně s letopočty, podívejte se na ČSFD, kde je celá její herecká historie. Tam se můžete podívat a zavzpomínat a třeba se vybavíte, že jste ji někde už dávno viděli. Mimo filmy a seriály jste ji mohli vidět taky v řadě reklam a nebo jste ji mohli vidět i v Playboy, kde v roce 2015 nafotila editoriál. Jako moderátorku jste ji mohli zahlídnout na ČT Sport a taky moderovala přímý přenos pro Adidas Neo, když tehdy představovali úplně z brusu novou kolekci u nás v České republice. Dokonce si tehdy anglicky pokecala s paní Selenou Gomezou. Podle svých slov se Karolina nejvíc bojí na ostrově sociální hry a toho, že ty lidi budou chrápat. Bohužel Kája měla trošku neštěstí předtím, než odjížděla. Strávila totiž několik dní v posteli kvůli střední chřipce, kterou měla. Takže vlastně teda fitko a nabírání tuku prostě vyměnila za postel a za váhu, která ukázala minus 5 kg. Což teda vlastně můžu říct, není úplně nejvíc nejlepší začátek do téhle hry, kdy teda občas jako míváte ten hlad a ta energie je tam vlastně fakt potřeba. No, uvidíme, jak se s tím Kája popere.
Jako další sympatickou dívku, která určitě bude hrát tvrdou a tajemnou hru, tady máme 31letou pokrovou hráčku a influencerku Barboru Mlinkovou. Já jsem se od minulého dílu trošku ponaučil, jsem rád, že se vám líbila, že jste ocenili tady moji pracovní kartičku Andra Samec, youtuber, influencer. Můžete mě najít na YouTube, na TikToku a na Instagramu, prej to poslední nebylo moc dobře vidět, tak abyste to jako teďko přečetli. Budu to teda teďko jako používat, když tam takhle ty influenceři budou, protože já mám také na to živnost, že jo, stejně tak jako Barbora Mlinková třeba určitě na to má živnost. Bára se od 18 let živí pokrem, přestala studovat, protože zjistila, že zřejmě pokr jí vynáší mnohem víc než dokončená vysoká škola. Otázka, jestli to vlastně správný rozhodnutí, že jo? Nicméně vzhledem k tomu, že teď je 31, od 18 to hraje, to znamená, že 13 let už jí to asi nějakou tu kačku hodilo, tak to možná bylo asi správný rozhodnutí. Dokonce se mi podařilo najít i několik jejich pokrových triumfů, a když dovolíte, je to spousta cizích názvů, tak já bych to přečetl, ať se to nemusím učit na spaměť, že jo. V roce 2014 získala titul mistryně České republiky, triumf si připsala taky v Poker Stars Championship Prague 2017 Women's Event, kde vyhrála odměnu 4100 euro a nechala za sebou 64 hráče. No a z posledních úspěchů jsem tady našel, že stojí za zmínku vítězství z pražského Rebuy Stars Casina, kde vyhrála první cenu, ta byla myslím 105 400 zlatých, jestli se teda hledal správně. Takže vlastně to asi docela vynáší, že jo. Víte, do kolik je 4100 euro? Bez kalkulačky zase tyko nedám, tak si to spočtěte, hele, sami hoďte si to do kalkulačky. 4100 krát aktuální kurz, co to znamená, jestli to bylo docela dobrý peníze. No, jsem zvědavý, jak to tyhle stejí pro třelý pokrovej hráčce půjde na ostrově bez pokrovejch brýlí, pokrovejch kšiltovky a nějakých dalších jiných pomocníků, který skrývají vaše emoce a jak si prostě povede, no, oproti ostatním hráčům. A jestli to třeba dovede k další životní výhře a to ke 2,5 milionu korun. We will foresee. Odhazuju dál svoji influencerskou kartičku, protože poslední dámou, kterou si představíme v dnešním díle, je 29letá tanečnice do Slovenska Johana Fabišíková. Našel jsem jeden asi hodně historický blog, který si kdysi Johana snažila založit, anebo si založila, kam teda napsala jeden takový vlastně dlouhý příspěvek, ale od té doby se tam vůbec nic nedělo. No a tam na sebe prozradila, že je to mladý, nezávislý a nevázaný člověk, trošku děvče, trošku žena, která obdivuje cíle vědomých lidí a chce být jedním z nich. Podle Verónky na Instagramu Survivor pracuje od května do října na Ibice, kde teda funguje jako tanečnice, že jo, má na sebe takhle krásný zlatý outfit. Dokážu si představit, že tam na Ibice toho má v sobě podstatně míň, ale se to docela dobře sype, je to sympatická dívka. No a taky dodává, že se trošku obává toho kontrastu, té změny stylu života, protože je zvyklá žít v nějakým, řekněme, luxusu, jestli to tak chceme nazvat. No a tady bude přece jenom v Dominikánské republice žít trošku v nuzných poměrech. Na druhou stranu jedním dechem dodala, že je vlastně zvyklá na tyhle ty horší podmínky k žití, protože žila takhle s maminkou, s babičkou, který ji vychovávali a ty poměry prostě tehdy taky jako nebyly nejvíc, nejlepší, nejkrásnější a nejlepší. Takže vlastně základ tam má a teď uvidíme, jak se s tím po těch letech Johana popere v Dominikánské republice. Vzpomínám si ještě, jak nás tam Dominik ve volných chvílích na ostrově učil nějaký boxerský hmaty a chvaty, že jo, my tam všichni zlámaný ruce jenom z toho, že jsme to vůbec zkoušeli, ale byl toho prdel. Tak jsem zvědavý, jestli třeba Johana taky, že jo, zapojí svoje boky, ruce, nohy do prostě svoje tělo a zkusí tam naučit osazenstvo svého kmene, nějaký nový taneční prvky, což věřím, že v určitých případech přinese řadu úsměvných momentů k nám do našich českých obýváků. To byla dnešní čtveřice, kterou jsme si představili v tomhle díle. Já děkuju, že jste se dívali. Dejte mi do komentáře, vidíte si třeba mezi touhle čtyřkou. Je někdo z vašich favoritů, kdo už se vám líbí, že jo, postupně lezou ven všechny různý medailonky, ať už na webu, anebo na Instagramu Survivora, a nebo v různých bulvárech. Tak budu moc rád, když se trošku jako podiskutujete, že jo, zase dole, kdo je vám sympatický, kdo ne a z jakého důvodu a proč byste mu výhru přáli a nebo nepřáli. Samozřejmě budu moc rád, když mě podpoříte, dáte mi tam like nebo budete video sdílet dál.
Případně si přehodíte zvoneček a budete mě sledovat tady na YouTube nebo na Instagramu. Stejně jako v předchozích dílech i na tyhle čtyři soutěžící najdete odkazy na jejich Instagramové profily dole v popisku. Ano, včetně toho mýho, protože já jsem influencer, youtuber, mám na to kartičku živnost, takže budu moc rád, když mě podpoříte. Mějte se strašně moc fajn a já se těším u dalšího dílu, kde si představíme další bojovnou čtyřici. A protože scénář už mám hotový, tak vím, že už se konečně přesouváme naplno do té vody lidí, kteří jsou vlastně, řekněme, neznámí. Mějte se moc fajn, díky, že jste se koukali a těším se zase příště.